Thank you.
Έλα εσέρμο! Essa faula, né?
Τι έτσι. Μάση καπιτάνε ακαδήμα! Αντιάμα πτάδισε! Thank you.
Ale,
Sam, pojď!
Druhá! Pojďte se vrátit! Jsi normální? Se neschodnou. Dobře, pojď. Pojďte se! Pojďte se!
Thank you.
Thank you.
To je hajzel. Ještě jedna naděje. Už to ukončíte, to je marný. Pojď tam, pojď! Ivano! Hoďo! Pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Já zvu na rádu, tam říká, že se štítu, tak já nevím, jak ho obávám. Ty vole! To pustí, jo! Jo! Šance nevyužita. Takže se na třešně vůbec nedotáhnem.